Ahoj, jsem Aki a vítám se další jednou rok se tady s Vendou. Čau. Ježíš, jmena, to jsem se trošku jako upřímně lekla. Dneska tady máme obě, kde si opět můžeme měnit naší velikost. Tyhle ty obíčka mám strašně ráda, když je točíme k Vendovi, takže jsem ráda, že našel něco i pro nás. Takže budete to mít v popisku videa, takže si to zahrajte, hoďte tam like. A já si myslím, že nám to půjde. Já mám asi nejradši vždycky, když jsem taková malá. Nevím, jak vy, já jsem ráda dobře. Malá. Dobře. Tady jsme se dostali do takového domečku. Ježiši, ale nemám ráda zase, klouže. Když to klouže. Přesně tak, to je úplně, nemám ráda, když to klouže. Ale jak běžíme hrozně rychle. Tady se trošku, a vždycky jsme asi očividně na checkpointu, takže nás to vždycky asi spawne na tu klasickou, co bychom měli mít, asi možná. Ježíš, jak to máš přeskočit tohleto? Ježíš, to je úsek. Dobře. Jo, nás to vždycky vyresetuje. Každý. A to je takový, jako, ne že neprakticky to ne, ale takový to asi, je to takový nepříjemný, jak z vás znovu jako spawne, což jako teda pro mě je to nepříjemný, třeba vám to asi vadit nebude, mě to trošku jako vadí, že vlastně to udělá takový ten efekt, jako kdybyste umřeli. No jasně. Ale tak co se dá dělat, že jo, jako zvládneme to, přežijem to. Tady prosím opět tě, musím jít úplně nahoru. Já jsem zrovna chtěl říct, jako jak máš vyskočit na to, dobře, ale jak se mi to teda daří. Jo, ale dobrý, počkej, a teďka můžem jít dolů? Co tohle? Co jdem porychle. Jo, počkej, je checkpoint, tady checkpoint. Já jsem nahoře úplně. Hele, čuš, já jsem se tam dostal. Já vím, já bych se tam taky dostala. Tady máme jakože, jaký dveře si máme vybrat. Jako zelený. Proto, tak jsou to furt zelený. Dobře, jo? Jo, furt dobrý. To zelený. Trošku jsem se bála, ale dobrý. Ježíš, fuj, jdeme tou vodou. Chápete to, že... Jo, menší byt nemůžete, Venda, čum to je Venda, je úplně pod tím byl za to. Jo, já teďka taky. Vy byste se maně uduseli, utopili, úplně cokoliv, ty vogo, už mi se tam jako chcípli. Dobrý, vůbec no, bych tak, se nedivil. Já jako taky ne, tady máme labirint. Nebudu to oddalovat, jo, výjimečně, nebudu podvádět. Když to ne, tak podvádím, přiznávám se. A já výjimečně podvádět budu. Ne, já jsem to vytratila. Našla jsem to, vidíš, já bez toho, abys se podívala. Hrozně jsi to našla, Maki. Tak seš... To bylo divný. To bylo divný, to že... To bylo hodně divný. Venda, jakože nespat. No, škoda. Tady se jak by se škoda? Celku... Promiň. Tady by se celku jako i hodilo, vlastně, aby se vám ukazovalo, kolik máte smrtí. Ale jako nevadí. No. Malinko by se to možná hodilo, no, ale co malinko, už, no. Malinko, no, ale co se dá dělat. Ono jako v některých hrách byste to jako vyžadovali a v některých zase by to jako nemuselo být, ale tak jako, co se dá taky dělat, jo. Tady si musíme dávat pozor, jak to klouže, aby jsme to zvládli dobrý. Ani nevím, kolik stagí tady je, ani nevím, na kterých jsme, nebo tak. Prostě to taky nevím, no. Bohužel, já to nevíme, no. Přesně tak, uvidíme, kam se dostat. Ne. Ne, já si dobrý, počkám. já to zvládám. Počkáš si. Kdybychom udělali takovou prasárničku Vendovi. Maki, ne. Proč ne, ta holka spadla, jeli to. Ne, máš to proč zakázaný. Ne? A proč ne? Ne, super, no, týpek nějak se tam zaseknul a jak si mi to tam dal pryč. Jo, vidím, jak se tam hádáte. No, pomalu, ale jistě jdeme furt za sebou. Mařeno, já to viděl. Jenom tři jsem dala pryč. Jo. Co jsi říkala? Dobrý, pojďe, v klidu. Jaký dobrý? Co děláte? Pojďe. Naštěstí to pomalu mizí, takže to zvládáme. Jo? I s prstem v nose. Ano. Kurňa. Zvládáme to s prstem v nose. Ježíš. Ježíš, to je velký? Zvětši se. Ježíš, pak já tě zalehnu. Je. Řekla bych, že by ze mě byla placka, což upřímně bych asi nechtěla být. Teďka si musíte jako vybrat správnou barvu, správný ten, a nebo to no. Můžete obchcat jako Venda a jo, skákat. Já to prostě přeskočím, nebo easy, tak, a jsem tam. Mám to! Tak, ještě jednou. Jsi to nepřeskočila, vážně? Ne, neměla jsem dostatečný rozeběh. Dobrý, mám to. Boom. To je hodně špatný. V celku jo, no, byla jsem hold na mělo. Jo, tady to musíte zase, já, tady to musíš podlíst. Kurňa, to je zase to zvětšování, zmenšování. Zmenšování, ano.
tady to není až tak jako dobře kompatibilní, že vám to jako rychle se nepředělává, což je jako škoda, nebo myslím si, že už jsme našli pár těch obyček, kde to šlo úplně krásně hladce, že se tam mohli s tím jezdit nahoru dolů, nahoru dolů, a vlastně vám to bylo v celku jedno. Bohužel tady to trošku prostě trvá. Trošku to tady hapruje. Trošku jo, taky zpomalenější, ale vůbec nám to nevadí. Dobře. Jsem spadl. A tady máme, musí být zase malinký, aby jsme se dostali tam na checkpoint. A mám tady koule a máme tady dokonce nějakou rybu, do který jdeme do její pusy jdeme. Prosím. Jo, to je žralok. Ježiš, to je divný. Stanem se menší. Tak to jsem čekala, že chci. Nebudu kecat, ale fakt jsem si to myslela, dobrý. Jdeme dál a máme tady, ježiš, obskakovačku, ale naštěstí to není jakoby nad váma přímo, jak mi to nemám ráda, takový ten výtah v podstatě, ale tady hezky to máte všechno na straně. A tady je správná tahleta. Já jsem spadl až dolů. Spadl jsi až dolů, čekala jsem, že se bude dál, bude moc chodit. Vážně jsem spadl dolů. Jo, hele, já jsem to dala. A proč tady máme krávy? Proč tady máme nějaký dobytek a seno a trus? Vůbec totálně nevím. A máme skákat evidentně asi přes tohle. To je čokoláda, že? Jo, rozhodně. Rozhodně. Teďka, jako jsem tam, jak je teďka hodně teplo, tak u nás tady na vesnici tak vždycky vyvážejí, že jo, protože tady máme kousek prasátka. Oni vyváží čokolády? No. Koblíčky na popelnice, jsem chtěla říct, na pole. A teda lidi, včera to bylo fakt extrémně cítit, ale dobrý, jako jo, pohodně. Takový vesnický vánek to byl. Vůně domova, jak jsem říkal. Ano, vůně domova. Máme tady takovou lehkou matematiku, tady jdu za Vendou, krása. 0, 0, 1. Mám to, ježišma, co je tohle? Ježišmarja. Kryska, odporný záchod a Uniko. Prosím, co tohle je? Proč jsme umřeli na Unicornovi? Já nevím. Radši to možná ani vidět nechci. Se trošku zvětším, no. Maki se zvětšila. Zvětšila jsem se a jsme tady v jeho kámo, co ten týpek všechno žral? No, já to vidět nechci. No, očividně jsme to viděli. Rozhodně jsme to viděli. A myslím si, že by naše postavy by měly být teďka celý hnědý. To je škoda, že doteď do Robloxu nepřidali. Myslíš jako ve Fortniteu? Jo, přesně tak. To by si chtěla, jo? Celku, jo, tady máme, jasný, zase musíme být malinký. Jo, kolik to má vůbec fakt stageů? Hele, vůbec nevím, ale já bych řekl, že už se možná chystáme jako ke konci, protože... Možná jo? Tamhle nahoře byli nějaký totiž lidi, kteří už tam jako, tak jako stáli. Jo, ale vidíš? Já? Takonec, fakt že jo? Jo, tak to jsme zvládli celkem jako s nosem, teda s prstem v nosu, jsem chtěl říct s nosem. S nosem v prstu, přesně tak. Dobrý, tady radši jsem nešla po tam té barvě, jasný, tady počkáme s chytýpku a jdeme ven do pojď. Jdeme. Naštěstí je dobrý to, že sebou můžeme procházet, tady týpek skáče. Ale nějak skákal, no. Okej, no, dobrý. Musím zpomalovat. Jako trošku. Fu. Jsme tu! Jsme tu, zvládli jsme to. Jo, tohle jsem nikdy nepochopila, když tady máte takhle den. My si tady hezky hačnem, dobře, tak si nesednem. Můžeme si tady vážně uklízečka, můj bože. Tak já jsem uklízečka. Vendo, že dneska budeš uklízet a umíš nádobí. Já doufám, že jste si to užili, užívejte si krásný počasí, co zatím je, je to hrozný. A my se uvidíme u dalšího dejka, takže se mějte krásně a čus. Tschüss.